Dámy a pánové, závisláci, vítejte u natáčení nové série, kterou jsem se rozhodl pro vás natočit. Sice to slibuju už nějakou chvilku, ale konečně jsem se k tomu dostal. Nicméně tohle je úplně jiný šálek kávy, než jste ode mě zvyklí, protože od RPGčka se tohle liší diametrálně. Nicméně je to teda Total War Warhammer 3, Immortal Empire, což je teďkom úplně jako nový DLCčko, který spojuje vlastně první, druhý i třetí díl dohromady, což je prostě úplně neuvěřitelný a je to prostě pecka. Nicméně já jsem se teda rozhodl, že první teda sérii rozjedu za elfy, protože jsem prostě elfomil. Ať to může popřít kdo chce, jak chce, prostě elfové jsou jako moje srdcovka. Takže jsem se rozhodl, že pojedu za vznešený elfy, nicméně nepojedu za takového toho klasického Tyriona, který prostě řeže hlava nehlava všechno, co vidí a dokáže pobít dvě armády úplně sám. Ale rozhodl jsem si, že použiju Alit Anara DLCčkovýho, který je tak trochu mýmu srdci blíž, protože je to střelec. Uvidíme, jestli je schopný vydat za sebe taky tak monstrózní poškození, jako má Tyrion. Ale je to takovej zvláštní hrdina, protože on vlastně jde po krvi a jde po pomstě. Což by jako mě docela bavilo. Nicméně oproti tomu, kde normálně začínají elfové tady na tom středu, na tom velkém ostrově, tak vlastně Alit začíná na severu, protože tam pronásledoval podle loru nějakýho cápka, který prostě utek. A on mu prostě chtěl píchnout ty vole kudlu do žeber, nicméně zůstal tam a o tam teď my budeme teda začínat. Co se týká nastavení, tak já jsem si to nastavil teda na těžkou. Doufám, že to zvládlu, doteďka jsem to vždycky hrál jenom na normál. Ale podle toho, co jsem koukal, tak ono se to zas nějak vyloženě nějak nedramatizuje tou těžkou variantou od té normální. Sice nepřátelé budou mít lehké výhody, ale to se dá prostě nějak zvládnout. A druhou věc, kterou jsem změnil, je, že vlastně ty režimy, které tady jako mají předpřipravený, nebo ty scénáře, vývojáři, tak ty já si prostě posunu o nějakých 50 kol dozadu, abych měl případně nějaký klid na to, abych se na to mohl připravit. Ale teď už nezbývá nic jiného, než to prostě odstartovat a Alit Anar se svojí armádou prostě rozpoutá teď momentálně peklo. A to v mým podání, společně tady s holkama, který, pokud jste si všimli, mám tady za sebou, já nevím, jestli holky tady někde trajdaj, nebo se tam vyspávají, ale mám je tady na holky. Chcete dobrutky? Že to, no, nedám ti ten pískotek. Dobře, tak si ho vem. Tak, ještě zivinka a máme je všechny tři z krku. Takže pustíme se do toho a jedem. Fear the shadows. Fear my name. Alif Anar. Žádný intro, nic, jenom jako takhle, že nás to tam prostě mrskne. Dobře, no, co se dá dělat. Takže my máme teda Alit Anara a znamení smrti. Nové cíly byly označeny znamením smrti, musí být zabity jakýmkoliv jakýmikoliv prostředky, každý byl vybrán v úmyslu zvýšit během těchto těžkých časů vliv. OK. Takže a moje nepřátelé jsou co? Vypadá to na temný elfy. Takže vypadá to, že asi se na začátku budeme potýkat s temnýma elfama. Nicméně jsou tady asi dvě frakce, koukám. Máme tady jednu frakci, což jsou kovárna. Kovárna a Karondkar, ok, Karondkar je hodně blízko, takže to asi bude první, co my jako asi sebereme pro naší provincii. Nicméně jdeme se podívat teda jako, co my tady můžeme mít za jednotky, jestli náhodou nebude lepší, než vyrazíme do toho prvního boje, zkusit něco naverbovat. Ale rozhodně to bude chtít něco postavit, jasně, tohle nemůžeme postavit, protože nemáme slot. Ok, hele, tak si boostneme si tyhle jednotky. Tady to jsou, myslím, střelci. S kopím. Jo. Tak si dáme střelce s kopím.
A rovnou se podíváme teda, jestli s Alit a Narem budeme schopni zabít tady toho prvního. Jo, ale on má prd, koukám. To by se měli zvládnout levou zadní. Ačkoliv teda já si osobně nejsem jistý, jestli budu používat šípomety. Protože mě přijdou ty šípomety u těch vocasů. U těch vznešených elfů, úplně k ničemu. Můžete mi zkusit vyvrátit můj názor, ale já vždycky, když jsem používal, nebo když jsem viděl ty šípomety, tak nikdy neudělali žádný poškození a docela jednoduše se byli schopni zničit. A člověk může využít spoustu jiných jednotek, které by udělaly mnohem větší paseku. Nicméně koukám, že tady je jednotka, kterou neznám, a to jsou stínochody. A to jsou taky střelecké jednotky. Střelecké jednotky ale mají v ruce zbraně jednoruční. Co to je zač? To je střelecká pěchota, dobrý dostřel, předsunuté postavení. Oh. Plížení mistr přepadu. Takže oni jsou skovaný, dokud se nepřiblíží do určitý vzdálenosti a ještě můžou zabijou střílet, ok? Jednotka, která je předdělena přesně pro mě, tyhle. Nicméně, hele, jdeme zlikvidovat tady prvního vocasníka. Koukal jsem, že máme nějaký unikátní item. Ochranné kouzlo 17%, pasivní schopnost odolnost vůči střelám plus 20%. Jo, takže to je proti střelcům dobrý. Což by se nám mohlo hodit, protože oni tam mají, nebo nemají? Oni nemají střelce. Ok, tak v tom případě to by mělo být easy. Tak jo, vybojovat bitvu. Naše první bitva začíná. Doufám, že těch skvělých bitev a těch vyhraných bude jenom čím dál tím víc. Protože já hrozně nerad prohrávám. I když mám takový pocit, že v této kampani se to prostě asi bude dít. Počkej, my dokonce máme i přepad. My jsme získali přepad jenom z toho, že jsme zaútočili. A nebo jsem byl v přepadovém postavení? No, každopádně koukám, že máme tři střelce, který se můžou pohybovat během střelby. Což je pro nás obrovská výhoda. Přemýšlím, jestli náhodou nehodím sem, ale sem nikoho nedám. Ok, tady jsou skály. Dobře, takže budeme muset zautočit jenom z téhle strany. Ale hodíme si to sem. Jelikož můžou běhat. A mají docela velký dostřel, tak já si je hodím sem. Ne, potřebuji, aby tam dostřelili všechny tři. Tak. Tohle by mohlo být OK. Orlík půjde sem. Lučišníci za kopytníky, ať je máme nějak chráněný. A Alit Anar, hele, tu má teda jako úplně neuvěřitelný dostřel teda jako. To je úplně neskutečný. Nicméně máme možnost plížení. Máme možnost. Nemáme možnost přesunout jeho postavení. Ok, to asi nejde při přepadu. Protože já mám pocit, že jsem četl, že on může do přesunutého postavení. Někde to tady asi myslím, že to tady je. Jo, přesunuté postavení, ale to asi nejde během přepadu. Nevadí, nevadí, on to tam stejně postřílí. Jediný, s čím mám problém, že je to střelec a že možná nebude mít takovou damage, která by mohla jiný hrdiny ohrozit. Nicméně, hele, my to teda rozjedeme. A rovnou ty naše tři střelce, který můžou být, taky rovnou pošlu dopředu, aby nám nezdrhli. Určitě nebudu posílat je na kopytníky. Nicméně zatím jim teda toho moc nedělám. Možná zkusit tam naběhnout. Ale bylo by jako fajn. Kdybych aspoň ty orlíky tady na to poslal. No to je konečně to vypadá, že tím. Že těma střelama něco děláte, hoši. To byla hrozná doba. Takže páně, my je tady budeme trochu kajtit.
Protože vypadá to, že oni jako moc střelců nemají. Ale tyvo, zatím to vypadá, že nás dohánějí, bastardi. My jsme nebyli kamarádi. Ale můžete střílet do toho jednoho, prostřílíte po každý do někoho jinýho. Zvědavej, kolik toho Anar udělá. Zkusíme dorazit tady ty ocesníky, ať nám nezdrhnou. Ale to asi nebude šance. Ani, jdeme zase utíkat, protože očividně po nás chtějí jít. Chtějí nás píchnout mečíkem nebo něčím do zadku. Ale to nepůjde, hoši. To se mi vůbec nelíbí, že byste mě chtěli napadnout dozad. Já jsem to věděl, že oni se vrátí. Já to věděl, že se budou chtít vrátit. Nicméně Anare, ty vole, zabo ho. Jo, vypadá to, že to bude jednoduchý jak facka. Já jsem zvědavý, kolik toho bude schopný zabít Anare, ale já jsem mu dal točit na toho... Na toho hrdinu. Takže si úplně nejsem jistý, jestli tam bude mít nějaký killy, když bude útočit. Ty vole, jak to, že ten orel takhle dostal? Teď tam nejsou žádný kopí. Jo, jsou tam. Ojojojoj. OK. S kopitníkama žádný hrátky teda. Hej, ale... To ty moje kopitnice jako dostávají takhle na řiť? To se mi vůbec nelíbí. Kožupáně, ty vole, jsou nějaký barevný. Mají barvy toho Anaru asi, protože ty vole jsem neviděl takovýhle kopitníky ještě. No, víte je ale. Hej hoši, ale vy se moc jednoduše necháváte seřezat. A vy běžíte kam jako? Co tady? Hej, oni ho furt ještě nezabili? Vy se teda s tím pářete, no to je hrozný. OK, potřebuju očividně pomoc. Očividně potřebuju pomoc. Já nevím, jestli ty kopitnice jsou tak slabý. A nebo z jakého důvodu dostali takhle na ryť. I když jako na druhou stranu byli tady sami. Proti dvou kopitníkům a jednomu hrdinovi. OK, dá se jim to odpustit. Ale důležité, aby neutek, holky. Střílejte. Jsou to holky. Jo, vypadá to, že to jsou holky. Sejměte toho zbabilce. No, očividně to tak jednoduše nepůjde. Ale vypadá to, že teda když stojí, tak střílej teda o dost přesnějiš než zaběhu. A nebo se mi to jenom zdá. Nicméně teď dostal dobrou pecku, ty vole, to musel dostat od toho Anara, ale. A? Ty kráv, OK, tak to vypadá, že Anara přece jenom nebude úplně slaboučkej. Hej, oni jim došli šípy, proto za nima běhají. OK, tak to je asi necháme bejt. Protože než bych je dohnal, tak... Tak, nicméně první bitva máme za sebou. Ztráty 88 a on 367. Hele, má 8 killů. Na to, že většinou času střílel do toho bose, je to podle mě docela dobrý. Jediný, kdo nám jako dostal trochu podržce, tak jsou ty kopitníci. Ale to jsou úplně základní jednotky. Plus teda jako ten orel, já myslel, že tam bude mlátit jenom do toho hrdiny, ale očividně se do něj pustili i ty kopitníci okolo. Nicméně jsme je seřezali a momentálně bych si asi vzal spíš zkušenosti. A popravdě tyhle střelci teda ty toho pobili hodně. Celkově tyhle střelci toho pobili nejvíc. A tak zase na druhou stranu jsou to elfové. Dobře. Nicméně teda tohle vypadá co?
Jo, to jsou ty... To jsou ty marky, které mi dávají bonus. Že když je zabiju, tak získám něco navíc, jo? Jo, to jsou takový úkoly, okej. Nicméně Kainův meč má... Kainův meč má... Co to vůbec dává ten Kainův meč? No, mě zajímalo, co to dává ten Kainův meč, ale dobře. Pak tady máme obřady. Jasný. Náklady na naverbování. Zkušenosti jednotek pro Hoetovi šermíře. Strážce Fenixu, OK. Ale to asi dostanou jenom v případě naverbování, ne? To když začnu a budu verbovat, tak oni dostanou tohle. Mimo to ne. A během toho obřadu na 10 kol budou mít i větší obrat. OK. Inovace, vliv plus 2 za kolo, náklady na stavbu. OK, takže tohle je asi dobrý, když budu budovat nějaký města, což bude asi docela často. Ale stojí to 2 litry, ty vole. OK. Invokace Ishi. Imunní vůči přirozeným ztrátám. OK. Rychlost doplňování ztrát. Takže to je pravděpodobně, když budu asi na nějakým území, která jako nehostinným. A co je to poslední? Invokace Moray Hack. K vůdci tvé frakce bude povolán jedinečný hrdina, schopný neomylného zabíjení. To kdo jako má být? Ok, to v nejbližší příležitosti asi budeme muset vyzkoušet, protože... Ale on bude jenom na 15 kol? Počkej, takže on já dostanu na 15 kol... Ne, 15 kol je dobíjení. A toho hrdinu získám na furt. No nic, tohle asi zjistíme jako v průběhu. Nicméně, intriky, jasný. Ježiš, ty jsi ale ošklivá. No fujky. A tady máme samozřejmě klasický talenty. No, nic, vypadá to, že asi jako nic jiného než tohle nemůžeme, takže... Dáme si tohle vylepšení armády, uvidíme co tady pak budeme schopni vymyslet s tímhletím. No, každopádně diplomacie, klasika a cíle. Misi zatím nemám žádnou. Tak jo. Je na čase se s tím popasovat. A počkej mi, možná já si nejsem úplně jistý, jako jestli... Co to je? Postavení plížení, takže... Já mám plížení jako postavení. Šance na přepadení nepřátelské armády, když na ní toto vojsko zaútočí. A ubírá mi to nějaký dosah. Jo, počkej, takže já mám vlastně... Holy. Takže moje klasické postavení není jako běžný. A já vlastně díky Anarovi mám šanci, že budu dost často v bitvě v přesile, jo? Tím, že budu přepadávat ty armády. No tak to je... Tak to je mazec. Nicméně tohle je věžička Černé zátoky. Ale tyhle, a ta armáda tam není moc velká. To bych mohl i s tímhletím jakoby dobít. Já bych radši, aby byly ty vole uzdravený ty jednotky. Nicméně, co tam teda jako prohodíme, ale asi mu zvýšíme dostřel a 20% průrazný zranění, ok? To musíme mít. Nicméně další bych si určitě dal dosah v kampani. Zkušenosti jednotek ty vole, no to bude těžký. To bude těžký. Každopádně si můžu vybrat jenom tohle nebo tohle, ne? Já můžu mít obě ty linky, jo? No, každopádně, hele, já si dám asi postavení a naverbuju si asi jednotky navíc.
Dobrá tedy. A dáme si další tah, protože není čas ztrácet čas. Uvidíme, co budeme schopní s touhle armádou dát dohromady. Kafe potřebuju, protože jsem začal natáčet večer, protože přes den normálně čas nemám. Tak doufám, že se to nestane pravidlem a nebudu natáčet jenom přes noc. Tak, máme vyvinutou teda novou technologii, což je armádní vylepšení. A my si teda teďko můžeme vybrat, co se teda vylepšíme. Síla zbraně pro kopitníky vznešených elfů a loternskou námořní stráž. Aha. Obrana z boji zblízka pro loternské stráže moří. To teda zatím nevím vůbec, kdo je. Eliarské nájezdníky, já uvidíme, jestli já vůbec tu jízdu jako budu používat. Asi v late gameu jo, pravděpodobně, ale na začátku si nejsem jistý. Zkrácení doby nabíjení pro lučišníky a lotenské stráže moří. Rychlost pro kopitníky, lučišníky, lotenskou námořní stráž, stínové válečníky a stínochody. Rychlost, jestli pro ně potřebuju rychlost, to úplně asi ne. Ale uvidíme, kdo jsou ty strážci moří. Pak to když tak změním. Počkej, to je námořní stráž. Jo, počkej, to je asi v obojí. Počkej, zajímavý je, že teda jako já je dostanu i tady. Jo, to je asi, kdybych nechtěl tohleto vylepšovat, pravděpodobně. No. Krucinál. Teď si nejsem úplně jistý, jako. Ale dáme si asi tohle, aby dávali větší poškození, to dává větší smysl. Nicméně máme navrbované jednotky, máme teda 1400 příjmy, tak přemýšlím, jestli ještě něco můžeme navrbovat. A přemýšlím, že jestli lučišníky lehká zbroj, jaký je mezi nimi rozdíl. Jo. Tady mezi těma rozdíly je to, že když se k ním někdo dostane, tak tyhle vydržej víc. Jinak nic. Ale tyhle ty jsou vodoslevnější, takže momentálně asi použijeme tyhle. Tak. Jež momentálně jsem se měl možná podívat nejdřív, jestli nemůžu něco upgradenout, co? Když ono není co. OK. V tom případě to je jasný. V tom případě jednotky nám rozhodně pomůžou víc. Přemýšlím, jestli mám koupit ještě jedny. Jestli mám dost jednotek na obranu, ale asi jo. Tak. No. A máme tady další tah. Zatím to pěkně odsejpá. Holky se zase někde skovávají. Oni jsou nahoře v krabici v té modrý. Ono to možná asi není vidět, protože ta webka je otočena někam jinam. Tak, šup, je vole 270 frakcí tady je, to je dobrá pecka. Akorát teda jako, nevím jestli jako stihnu za ty tahy, co mi tady říkají, zabít někoho z těch, co mám. Ale on tam postavil, on tam koupil novýho Hýra. Nicméně Hýro ti tam bude k ničemu, protože já právě na to město vlítnu. A ať tam seš nebo nejseš. Postavení používání cest královských stínů. Aha. Královským stínům překročíš za běžných okolností neschůdný terén. Jo, tak to je, že se můžu podkopávat i. No, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, co ten Anar má za vlastnosti. Nebo za možnosti.
Uvidíme, jak já toho byl budu schopný využít. Nicméně, hele. Frajerko, teď jdeš do pekel. Tak, je na čase rozmístit naši armádu, aby jsme zlikvidovali tady tu hanebnici, která přisluhuje temným elfům, a zničili ji. Každopádně já koukám, kudy to bude nejjednodušší a nejrychlejší. Ne, přemýšlím, že tady z boku budu mít asi nejlepší šanci. Tady dopředu bych to musel obcházet tudy a tudy. Tak já přemýšlím, že to vezmu rovnýma nohama, tímhletím směrem. Ježišmarja, to jsem teda rozmístil. Tak, když já přemýšlím, že je takhle rozdělím. A že jedna půlka půjde jednou stranou, druhá půlka druhou. Nicméně tyhle ty, co můžou střílet za běhu, tak přemýšlím, že nechám tady a budou prostě otravovat. A ty ostatní střelce bych vzal pomocí týhletý armády kupředu a budou čistit, co bude třeba. Nicméně Anar teda může taky běhat za střílet za běhu. Tak si ho dáme sem. A tebe vůbec nevím, jestli využiju. Možná, když postaví nějakou věžičku. Tak jo. Jdeme na to. A jdeme to tady likvidovat. No. Vypadá to, že využijeme střelce. Postavíme je tady na kraj. Ať likvidujou všechno, co... Jojojojojojoj, mají tam věžičku. Ty po mně střílet nebudeš, holka jedna ušatá. Holka jedna šípatá. Žádný střílení tady do mých jednotek. Nepřipráv úvahu. A vy se můžete posouvat kupředu. Není třeba, abyste tady otáleli. A vy šup. Tady to tady likvidujte. Jo, počkej, ona tady je věž. Ok, nejdřív věžičku, to by snad neměl být pro vás problém, ne? Vy běžíte kam? Proč běžíte sem? Jsem je tam poslal, nebo co? Jo, já jsem je tam poslal, protože uhejbali před tou věží, že jo? Jo, to dává smysl. Tak šup. Rozstřílejte tady ty kopytníky. No, oni se krejou štítama. Ty plecháči. Stejně vám to nepomůže. Aspoň doufám. A co ty se tady stary s tou věží? Kuky to zničit? To byla doba. No, tady máme střelce. Možná by ses mohl postarat tady o to. Vypadá to, že tady ty kopytníci už zdrhají. Ty už asi víc nedaj. Tak, věžička je dole. Přesuňte se sem. A střelci na dostřel. Vypadá to, že tyhle ty někam utíkají, protože se bojej o svou holou zadnici, protože vědí, že by to neskončilo dobře, anebo budou bránit ty střelce před tím mým orlem. To je taky dost možná varianta. A vůbec bych se tomu nedivil. Ale nejsou to kopytnice, tam by neměl být tak velký problém. Hele, hoši, stále postupujeme před. To vyžerou potom orlovi. Hanebníci. Tyjo, ten orel... Oni i ty střelci mu nakládají, no to je neuvěřitelný. Hej, ale u... OK, další věž. My jsme nebyli kamarádi. No, střelci nemají do čeho střílet, ty nemají do čeho píchnout. Tak to vypadá, že je pošleme dopředu. Ale vy to tady trochu kajtěte, protože vypadá to, že vás tady...
Chce někdo nabodnout do žeber? Tak. Hej, ale ten orel. Jseš normální? Okej, musíme ho stáhnout, nebo mi tady pojde. Střelci, až sem doběhnou. Počkej, budu moc střílet odsaď? Asi ne. Ale pojďte sem. Musíme tu věž zlikvidovat. Vy se hejbejte kupředu. Tady ty to pěkně odkajtili. Ty ale ten Anarma, ty vole, fakt úplně mega dostřel. Neuvěřitelný. Tady moji obouruční válečníci si to tady rozdávají se štítama. Vypadá to, že vyhrávaj. A, věž je dole. Každopádně nám sem běží ta pinda. Ale my se pindy nebojíme. Ale ty, oni tady staví znova tu věž. Děláte si ze mě srandu. Tak, vypadá to, že další zklamání je pryč. No, tohle to je spíš zklamání svého pána, temného elfa. Protože utíkaj. Co ty tam koukáš, Zivo? Hledáš tam nějaký dobroty, které tam zůstaly po vás? Nějaký to zrní. No ale ty vole, ta dostala dobrou bídu. Ta dostala dobrou bídu. Mám takový pocit, že to máme vyhraný. Hell yeah. Jak jednoduché zabrání města. No, i když nějaký ty ztráty, nějaký to poškození rozdali. I když ta posádka toho za stolik nestratila. Je pravda, že toho ztratila víc, než jí zbylo. Nicméně máme jenom 53 ztráty. Co? Zanedbatelný. Každopádně ty střelci toho moc neudělali. Je pravda, že oni zničili dvě věže. Zahnali tu pindu. Merošu. Tak. Hele, dostali jsme nějaký cash. Nějaký zkušenosti. Ještě zabereme město. Protože to je prostě naše město. Bylo už dávno předtím. A proto jsme si ho vzali zpátky. Tak. Jednotky se nám tady můžou pěkně vyléčit. Ale vypadá to, že stavět tady nic nemůžeme. Nicméně je tady budova na příjem. Což teď asi jako docela využijem. Každopádně produkce suroviny elfí cetky. Tak. Co dál? Máme tady nějaký ten level, ale vypadá to, že to nemůžou. Jo, to je dostupné od úrovně 10. Dobrá tedy. Nicméně my teda teď jako budeme používat hlavně střeleckou přesilu. A bojujeme proti temným elfům. Takže si myslím, že tohle by docela bylo dobrý použít. I když tohle dává zase střelivo. Okej, dáme si spíš střelivo a rychlejší dobíjení. Co mi teda teď? Asi nic. Jedeme dál ve spanilé jízdě. Akorát teda jako, tyvo, už jedna frakce byla zničená. Kamarády, já jsem odehrál dvě kola. Za ty dvě kola dokázali nějakou frakci vymazat. Tak to je extrém. Jsem zvědavý, jak rychle ty frakce budou mizet. Přemýšlím, jestli my se teda rovnou nevydáme se... Hele. Teď jsem jim zabral jedno město a oni už mají... zase dalšího hrdinu. To teda ne, panáčkové. Nicméně my tam asi stejně nedojdeme na jeden tah, takže já to udělám jednoduše. Přemýšlím, jestli... se mi to bude doplňovat ty jednotky stejně v pochodu anebo v táboru.
Vypadá to, že se to bude doplňovat úplně stejně, takže není důvod... Není důvod dávat táborový postavení, pokud nechceme verbovat. A myslím si, že momentálně verbování asi jako úplně nepotřebujeme. Tady je těch jednotek sice o trochu víc, než bylo tady. Ale myslím si, že jelikož jsme měli ty ztráty mizivý, tak by nám tohle nemělo ublížit. Tak jo, hele, další tah. Ty vole, další dvě frakce jsou fuč. Tři, čtyři. Pět. Pět frakcí zmizelo. Ty vole, to je fofr. Takhle tam za chvilku zbereme jenom my. OK, dobře, přeháním. Nicméně, hele, cíl vraždy byl zrušen. Proč? Ten dotyčnej, co jsem ho měl zavraždit, jako umřel? Či co? Hele, ona zdrhla přede mnou. Ale nějakou jednotku tam už má. No, nevadí. Proto tohle město bude o to jednodušší získat. Nicméně vybojovávat to asi nebudeme, jako... Není třeba vybojovávat úplně všechno. Ale máme, doufám, už celou provincii. Ta provincie je naše, to jsem přesně chtěl vidět. Takže, provincii dáme rychlejší růst, jestli to tady je možný někde nastavit. Příjemstva nepotřebujeme, počkej, pohybovat se v kampani pro všechny začínající, bla bla bla. OK, tohle tady teď momentálně nepotřebuje. Hele, růst. Náklady na stavbu minus 10% pro všechny. Ultimátní, tohle to je přesně to, co chceš. Nicméně jako momentálně bychom potřebovali zvýšit příjem, aby jsme si mohli dovolit víc jednotek. I když jako máme 1400, já si myslím, že bychom se nemuseli bát toho něco naverbovat. No, globální úplně jako globální verbování asi úplně nepotřebujeme. Nicméně střelců máme habaději, máme 7 střeleckých jednotek, takže to podle mě bude chtít spíš nějaký jednotky obraný. Tak a možná bych potom ještě vzal nějaký ty hraničáře. Nicméně jediný, co to tyhle ten orel mi přijde, že jako toho zatím moc neudělal. Je dobrý na ničení věži, když útočíme. Aspoň něco. A nic ale. Tak další tah. Ten začátek pěkně odsejpá, to se mi strašně líbí. To je neuvěřitelný. Během 10 kol zmizelo 10 frakcí. To je takový fofr. Ha, koruna stínů. Jaký můžu získat? Co to je? Rychlost plus 15, obranost blízka plus 5 a posílení plošný. Aha. Takže to je jenom posílení. Rychlost doplňování ztrát jednotek plus 10%, všechna vojska. 30 vlivu. Obsaď toto sídlo, který? Jo, pěkně. To je teda ještě jako hodně daleko. Já jako bych rád tohle sídlo obsadil, ale to je teď úplně jako mimo moje možnosti. Nicméně to bude asi pravděpodobně úkol někdy do budoucnosti. Takže páně, s těma neválčíme, ale nemají nás rádi. Každopádně tyhle ty určitě budeme schopni si vzít. Já vím, že oni mají ty vole friendly s těmahle těma. Já mám takový pocit, že než zničím tuhle frakci malou, tak mám pocit, že tyhle se mnou budou jako hodně nespokojený. A rozhodně mi to nebudou chtít dát zadarmo. Nicméně tady je další frakce, co to je za frakci? Ha? Jsou upíři? OK, tuhle frakci očividně neznám. Popravdě dvojku jsem nehrál, takže některé ty frakce mě můžou lehce překvapit, takže jenom pro jistotku, abyste se pak nedivili tomu, že já se divím, že to neznám.
Uvidíme, co tam ty upíři. Dobře. Upíři nejsou nějaká velká hrozba. Aspoň si to já myslím teda. Každopádně zkušenosti jednotek pro kopytníky a lučišníky při naverbování. Ale tyhle 6 kol. OK, možná ty kopytníky budu nějakou dobu verbovat a ty lučišníky. Dobře. Asi se to vyplatí. Anar má něco naverbováno. Přemýšlím, jestli ho zkusit tyhle seřezat. Ještě než se rozmnoží, ještě než naklade vajíčka. I když tahle armáda už je teda jako docela velká. A myslím si, že v tom hradě bude mít taky docela slušnou obranu. No, slušnou, má tam 5 jednotek, no. Ale tady už je teda jiná garda, tady to už jako jen tak nedáme. Nicméně možná bychom se do toho mohli pustit. Problém je, že on verbuje zrovna teď v tuhle chvíli. No. Vypadá to, že budeme muset něčím dohnat ty jednotky. Ale blížíme se k plný armádě. A možná toho pak konečně jako docílíme, že budeme schopni něco tam vyrobit. Rychlost plus 10, obrana v blízké proti, OK. Nicméně, ale já si vezmu zkušenosti jednotek za kolo plus 75, vliv aury, OK, tohle to určitě chci. Tak, v dalším kole provincii máme teda už jako kompletní. Teď záleží, co pořídit ještě za jednotky, které by nám mohly pomoct v zničení tady toho šušíka. Šušeň z nosu. Za chvilku ho vydloubnu a zahodím ho. Každopádně potřebuju... co potřebuju? Střelce? Nebo nějaký bijce? Ale obojí, já to udělám jednoduše. Tak, další kolo. A tyhle ty frakce mizejí jak po másle. To je neuvěřitelný, za chvilku tam opravdu bude tyhle těch frakcí 50. Škoda, že s těma frakcema, které už jsou zničený, se asi pravděpodobně nepotkáme, což je škoda, protože já bych chtěl vědět, co všechno rozmanitýho na této mapě může být. Protože ta mapa je úplně monstrózní. Já když to vidím, kolik tady toho je, tak je to úplně neuvěřitelný. Tam to musí být masakr na každém místě. Tam se válčí úplně všude, likvidujou se tam navzájem ty vole obrovský tlupy. Orků, trpaslíků, já nevím čeho, ještě lidí, nemrtvých. Tam to musí být jako fakt zajímavý. Škoda, že není možný mít odhalenou celou tu mapu. Nicméně, hele, my si dáme teda asi očividně poslední pořádnou regulérní bitvu. Ten orel, že není dojílovaný, mi ani tolik nevadí. Ale my se konečně postaráme o tyhle ty ňoumy, co mi tady překážej. Každopádně statečná porážka. Hele, dáme asi obléhání. Dáme to oblíhat a uvidíme. Buď vylezou ven a dostanou na prdel, a nebo zůstanou ve městě a dostanou taky na prdel, ale pozdějiš. Nicméně obklíčení teda by mohlo být v pohodě, protože si myslím, že kdyby vylezli ven, tak by to mohlo být o dost jednodušší. Takže, co se tady děje? Jo, my můžeme postavit další město. Další úroveň hlavní budovy v tomto městě. Dobrá tedy. Tak a uvidíme, co se zrovna teď stane. Jestli na to máme, anebo nemáme je zlikvidovat. Já si myslím, že když je tam udržíme, tak jsou v řiti. Ale vypadá to, že vylezli. A vypadá to, že se docela cejtěj. No dobrá tedy. Uvidíme, jestli to budeme opravdu schopni zvládnout, anebo ne. Protože jich je fakt kotel. Naše taktika momentálně bude ty předsunutý jednotky, které můžeme dát dopředu.
dáme dopředu a zkusíme je seřezat co nejvíc, aby nás tady potom neotravovali, přitom až přijdou jejich posily, které nám přijdou dozad, takže my si ty další jednotky připravíme směrem k tomuhle tomu místu. A postavíme si je tak, aby jsme na ně mohli útočit okamžitě, ve chvíli, kdy vylezou. Takže co já použiju, jsou tyhle jednotky. Asi je hodím takhle sem k Anarovi, protože Anara taky využijem. Toho já si hodím do předsunutého postavení. Aby mohli pálit hnedka z fleku. No a ten zbytek bude nutný. Použít hnedka v první linii, aby je prostě začali rubat jak o život. Sotva vystrčejí hubu z tohohle toho místa. Každopádně obě dvě ty armády vylezou ve druhé minutě. Tak doufám, že nám tahle taktika opravdu vyjde, nebo budeme pěkně v hajzlu. Tak. To jsou ty zasraný elfové. Haló? I'll show them. Going forth. Stalk. Tak, hezky pětky pěkně couváme a šijeme to do nich za běhu. Ale tady ty jednotky já musím ale posunout dopředu. Ty já si posunu hnedka takhle ke kraji. Tyhle posunu taky jenom kousek, ale ty nemusím posunout nějak moc daleko. Nicméně vy teda šutíte jak o život. Musíte jich co nejvíc pobít, než mu přijdou ty posily. Takže se s tím vůbec neserte. Ty vole, hele. Tohle se mi vůbec nelíbí, ty jejich střelci. Šup! Tou hrdinu musíte pobít. Takže tyhle ty se nesmí zastavit, protože jinak po nich jdou. Ok, za chvilku přijdou ty jejich posily a já ty vole ještě tady tu armádu nemám prošpikovanou. Trvá to příliš dlouho. We will obey. Battle calls. Setting forth for duty. Tak, uvidíme, co budeme schopni provést tady. Vypadá to, že bitva začíná. Acknowledge. For duty. A pace. Můžeš laskavě střílet tady do té pindy? Tak. Žádný sraní s tou bladou paní tady. Hezky nastřílet pěkně do ksichtu. Tak tady to vypadá nějak jako všelijak zatím. Těch šedivých jednotek je tady jako teda pěkný kotel. Ale já nemůžu tady za ně. To mě teda jako sere, ale. To mě teda sere, jako mám takový pocit, že asi pravděpodobně o nějaký jednotky přijdem. Hele. Co to tady je? Tak, mám takový pocit, že tyhle ty jednotky můžu poslat sem. I když teda munice moc nemají. Nemám já náhodou něco jako doplňování munice? Nemám. Škoda. No, já si myslím, že tyhle ty už otravovat nebudou. Ty už asi prudit nebudou.
for duty. Hele, tady. It will be done. Spearmen, understood. Jak ta prolezla skrz? To jak je možný? Zatím to vypadá teda, že moje jednotky dostávají pěkně na prdel. To musíme nějak zvrátit, tohleto. No šup šup, Anare. Potřebuji, abys tady udělal pořádek. Nechceš mi říct, že tyhle ty se tyhle vracej. No tak. Hoši. To mě nedělejte, každopádně jsou teda ještě daleko, takže zatím se tím zabývat nehodlám. Ale měl bych se zabývat tím. Měl bych se zabývat tím, že tady jako potřebuju trochu tu linii zpevnit. Ale dobrý je, že ty jejich střelci, kteří tady jsou, nemůžou absolutně šutit. To je absolutní nevýhoda toho, když vás přepadnou hnedka na kraji bitevního pole. Vaše střelci jsou v tu chvíli absolutně neúčinný. Ale ten jejich chcípák z nějakého důvodu nechce umřít. Ok, jedny jednotky už to tady vzdávají. To jsem čekal, že to vydržím trochu díl. Další zbabilci zdrhaj. O. To vypadá dobře. No tak, hoši, bíte je! Tak, ale ty už se přiblížili až moc. Hele, ten jejich kápo, ty vole, fakt nějak vydrží. Nicméně, hele, ty, jak to, že ty tady nic neděláš? Ty bys měl likvidovat něco, co nemá kopí, ty vole, ale ono tady toho moc není, co nemá kopí. Ono to má buď kopí, ale tohle nemá kopí. Jenomže hnedka vedle toho jsou dva kopitníci, no, ty vole. Problém je, že mě dochází u těch střelců střelivo. Ok, ty už zase zdrhaj. Dobrá práce. Ale my potřebujeme, ty vole, seřezat tady toho šmejda. A vůbec se nám to nedaří. Těch vojáků v té první linii už taky není moc. Jako tohle, tohle to je masakr. To pohřebiště, co tady vyrábíme, je neuvěřitelný. Nicméně se nám tady vracejí nějaký jednotky. Ok, a jednotky, které se nám vracejí, vrháme zpátky do boje, samozřejmě. Ale vypadá to, že utíkaj. Další výhoda je boje u kraje. Že ty jednotky, které začnou zdrhat, utečou přímo dopryč a už nebudou prudit dál. Problém je, ty vole, že on neumírá. Děkuji, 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 dámy a pánové. Děkuji, byla to dobrá akce. A mně říkali, že to bude porážka. Ale já se prostě s takovejma výrokama nestotožňuji. Vždycky je nějaká šance. A právě jsem ukázal, že je velká. Takže pro příště takovýhle věci mi nikdo už neukazujte, něco jako prohra. Já neznám každopádně ten Anar. 71 kilů. To vidím u střelce poprvý. Střelecký kápo, který má 71 kilů, je neuvěřitelný. A klobouk dolů, frajere. Tak. Vítězství máme, XPčka máme, máme samozřejmě i docela dost peněz. Důležitý je, že my asi popravíme zajece, aby jsme získali zase nějaký zkušenosti. Ty naše jednotky si ty zkušenosti samozřejmě zasloužej za tuhle tu monstrózní bitku. A jediný, co teď přemýšlím, jestli já jako můžu obsadit to město. Ha? Co se děje?
A great adventure beckons. Be wary though. For while the potential rewards are great, so too are the perils. OK, ale potřebujeme vědět, co měsíční luk dává. Měsíční luk umožňuje magické útoky. Střelivol plus 15%, dostřel plus 15%, síla střelců plus 10%. Teď nevím, jako jestli síla střelců, ty, co jsou okolo něj. Každopádně schopnost měsíční luk, a to dává co? Poškození na dálku, 672, zranění výbuchem, počet použití 2, to je nějaký kouzlo, pravděpodobně. Způsobuje průrazné zranění, silný výbuch, efektivní na dálku, silnější proti jediné jednotce, aha. Vyžaduje viditelnost cíle, jo, tak to dává smysl, že jo, když to budu muset pravděpodobně na někoho kliknout. Ale že to je silný, má to silný výbuch, ale je to silný proti jedné jednotce. No na to jsem fakt zvědavý, co to bude zač. Nicméně momentálně asi jako na to nepůjde, protože momentálně na to asi nemáme úplně army. Nepřítele jsme teda zlikvidovali. Máme 7. level, ale jako děsí mě to, že mu tam zůstaly ty jednotky v tom městě. A to mě jako trochu děsí. Protože já jsem myslel, že když je zničím, že to pak bude jednoduchý k zabrání. I když jako oni ty jednotky mají tak málo, že to by asi neměl být problém. Ale vlastně ono to bude k zabrání, že jo? Já když tady ještě těch 7 tahů vydržím, i když 7 tahů tam úplně jako nechci být, že jo? Ale uvidíme, on potom ještě zkrouhne, jednotky mu vymizej a pak ho doděláme. Tak, pokračujeme dál. Co? Upíří pobřeží. Počkej, to jsou upíři, ale piráti. Jejich nabídky. Oni mi chtějí dát... Jo, oni požadujou. Oni po mně požadujou peníze a nic nenabízej. Hele, vy zasraný upíří. Pobřeží, vole, nějaký... šmejdi chlupatý. Na to já vám seru, tohleto jako já rozhodně přijímat nebudu. Já vám budu platit a za co? Ne, neexistuje. Takovýhle ultimáta já tady neberu. Takže, jak to bude? Zdáte se toho města nebo ne? Jako stejně vás dřív nebo později z toho města vykopu? Zničení frakce? What the hell? Počkej, není to náhodou ta frakce, co byla... tady? A do... pěrdole. Hele, zatím nějak jako špatný vztahy s tím upířím pobřežím nemám, doufám. Zatím teda jako asi ne. Ale problém je, že asi brzo budu mít. Hej, ale to jsou úplně jednotky úplně luxusní. Co to je za babu? No, každopádně my jsme teda čekali ještě ty další kola. Hele, počkáme asi ještě dál, protože... vražedný tanec, living... Jo, počkej, já ho mám, ale zavraždit, že jo? No nic, to mi asi jako nic nepřinese, že jo? Nicméně my teda jdeme budovat. A my potřebujeme co? Generování a vládnutí. Jak jsme na to zvládnutí? No, žádná sláva teda. Nicméně já teda si nejsem jistý, já to vládnutí budu chtít asi postavit tady. Tady budu chtít asi postavit růst. Potřebuju, aby to město rostlo k výšinám. A peníze mi to bude generovat tady. Parádička. Tak, tohle je přesně to, co potřebujeme. A dámy a pánové, tady já se s váma rozloučím, protože první díl máme za sebou. Příště budeme určitě pokračovat dál. A uvidíme, kam se naše situace vyvrbí, protože ty nějaký upíří pobřeží nás tady budou asi tlačit do rohu a asi s nima brzy budeme muset začít konflikt,
které já rozhodně šetřit nebudu. Takže dámy a pánové, mějte se fajn, užívejte tento a další díly a uvidíme se zase příště. Takže hej rup a bye bye.